Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je mediální odborník, vysokoškolský pedagog, pan doktor Petr Žantovský. Pane doktore, dobrý večer a vítejte opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, pane kapele, já děkuji za pozvání a hlavně se těším na odezvu a na naše posluchače a posluchačky a doufám, že to nebudou považovat za ztracený čas. Tak já taky doufám a taky věřím, že ve druhé polovině hojně budou se vás ptát přímo do vysílání na telefonu. Já ho jenom řeknu teď už, pak ho zopakuju. To je studia Beta 731 720 756 a nebo už od této chvíle, od začátku mohou psát na to samé číslo i dotazy SMS-kami. Pane doktore, vy jste mediální odborník, velmi známý, hodně často publikujete. Co říkáte na to, co postihlo Českou republiku? My máme v ústavě, v listině základních práv a svobod, že je svoboda tisku a svoboda slova nespochybnitelná a cenzura je nepřípustná. Ale to, co se děje teď, tak se jinak než tvrdá cenzura nazvat nedá. Jak to vidíte vy jako odborník? Tak ono to má samozřejmě historické a mezinárodní zázemí. Ta naše listina práv a svobod je odvozena od Všeobecné deklarace lidských práv OSN z roku 1949. Jejímž jsme byli také signatáři a tam se téměř totožný text objevuje v nějakém paragrafu, jehož číslo se nepamatuju, v té naší listině je to paragraf 17, ano, kde je obsaženo to, co říkáte vy, a je to, jak říkám, hodně popsáno z té deklarace lidských práv. Je to také hodně inspirováno prvním dodatkem americké ústavy, který zajišťuje nejenom svobodu slova, tisku a tak dále, která v sobě zahrnuje, a to je důležité, právo bez omezení technického, regionálního a tak dále, získávat a šířit informace. To je strašně důležité. Bez omezení. Dokonce se to tedy vztahuje i na ta technologická omezení. Dnes tedy máme internet, to tehdy neměli. A je to hodně odvozeno od toho amerického prvního dodatku, který je velmi důležitý a v Americe ctěn jako nejdůležitější ústavní dodatek, protože ten zajišťuje nejenom svobodu slova, tisku, médií a tak dále, také svobodu náboženskou, svobodu zastávat názory podle vlastní libosti a mít právo nebýt za to jakkoliv sankcionován. To je taky strašně důležité. My jsme tady, nevím, kdo byl tehdy autorem té citace nebo toho znění listiny práv a svobod, když se přijímala po roce 90, tak tam někdo vložil ten druhý podbod pod tu 17. A to, že tato nezadatelná práva a svobody mohou být zkráceny pouze v případě v podstatě existenčního ohrožení republiky. To je takový hodně gumový paragraf, se kterým se dneska hodně pracuje. A když to vezmu, trošku to přinesu jakoby do té realpolitiky, kterou tady teď prožíváme, tak slyšíte dnes a denně od nějakých našich funkcionářů výrazy typu je válka, jsme ve válce, bojujeme, ačkoliv nic takového není pravda. My jsme nevyhlásili válku, nebyla nám vyhlášena válka, nejsme součástí žádného bloku, který by byl povinen teď nějakou válku vést. Na to není povinno vést válku ani podle paragrafu 5, který pamatuje na to, že v ohrožení jednoho z členských států se zavazují ostatní členské státy, jak se vystoupit vojensky na straně toho ohroženého státu, tak to není náš případ, ani v případě Ruska, ani v případě Ukrajiny. Čili my jsme teď v tuto chvíli v podstatě v pozici jakéhosi pozorujícího vnějšího subjektu. Avšak naše politická scéna nám to neustále servíruje ve stylu jsme ve válce. Já ji trošku podezírám, že to nedělá náhodou, že to dělá záměrně, protože
Tohleta fráze jsme ve válce, je válka, my jsme ve válce, jakoby chtělo zdůvodnit to omezování práv a svobod, na které vy jste se ptal úplně na začátku. Čili já už jsem to dostal, dokonce jsem tuhle něco někde napsal na parlamentě, nevím kde už, a odvolával jsem se právě na znění toho bodu A, nebo paragraf 17 listiny, že teda ta práva jsou nezadatelná, a nějaký šťůra mi napsal, no to máte pravdu, ale taky máte ten bod B, který říká tohle. No a tak to je pravda, ano, ale ten bod B nebyl naplněn. Pánbu zaplať snad ani nebude, já si nepřeju, aby byl naplněn v žádném případě, ale je v každém případě teď jaksi využíván, zneužíván, používán, jak to nazvete, to je vaše věc. Každopádně je to na stole jako předmětný důvod toho, že se zkracují svobody a práva týkající se vyslovených názorů a šířených informací. A to v tuto chvíli, já osobně nejsem právník, ale bavil jsem se s ústavními právníky, to zakládá v podstatě čin porušování ústavy. Takže naše vláda jinými slovy porušuje. Pokud já mám informace, tak už byly nějaká podaná nějaká trestní oznámení právě na porušení ústavy vládou. On to konec konců přiznal i pan premiér Fiala, když vypli těch, já nevím, on už těch webů, co je vypnutých, je hodně, že to je sice na hraně a že to vyžadovalo statečnost. Nicméně to udělali soukromé firmy. A já se vás ptám jako mediálního odborníka, zdali mohou soukromé firmy omezit práva člověka v naplnění České ústavy a článku 17 listiny práv a svobod. No samozřejmě, že nemůžou. Jenže my jsme v takové velice podivuhodné situaci, kdy naše mocenské elity svými 108 hlasy celkem za pochodu předvádějí, jak si představují naplňování ústavních a jiných práv zákony různými jaksi delegovanými a jaksi zaručenými. To byl i pandemický zákon, ten je taky samozřejmě absolutně protiústavní. Ano, ano. Na tom se také shodnou všichni racionální právníci. No a když tedy se pohybujete v nestandardním prostředí, nestandardní době, která je navíc prohlubována takovou tou neustálým připomínáním, že jsme v nestandardní době a že je tady nějaký mezinárodní konflikt a už jsme účastníky, ačkoliv tomu tak není. De jure rozhodně ne, de facto jen do té míry, že tam posíláme nějakou pomoc nebo poskytujeme uprchlíkům a tak dále. To je jiná píseň, jo. Bavíme se teď opravdu o těch právních okolnostech a v tu chvíli ta společnost, které já říkám nic.cz, oni se zprvu říkají NIC, já nevím, prostě ten provider těch domén CZ na konci za adresou, tak tenhle ten provider vypnul ty příslušné weby nikoli na základě svého vlastního výběru, avšak, jak později přiznali, na základě výběru a doporučení bezpečnostní informační služby a po dohodě s vládou. To jako ta soukromá společnost je v tuto chvíli v roli totálního užitečného idiota, protože naše slavná jaksi politická a bezpečnostní elita ji v podstatě zneužila. Oni sami o sobě se jaksi vyhákli z té odpovědnosti, protože oni jako řekněme vláda, ministr vnitra, ministr spravedlnosti, kdokoliv, nemá tu pravomoc vypínat soukromí podniky. Toto je zásah i z hlediska obchodního zákoníku do svobod působení na tržním prostředí obchodním. Oni zkazili mnoha lidem a společnostem jejich podnikání, jejich investice, zmařili jejich investice. Tam také předpokládám, že asi proběhnou nějaká dodatečná soudní řízení, co mám informace.
tak nejenom, že to je proti svobodě slova, to je proti svobodě podnikání. A to se vláda samozřejmě neveme na triko sama o sobě, to zase tak hloupá není. No tak to prostě hodili na chudáka nic.cz, jak jim říkám. A chudák nic se zachoval tak, jak se prostě zachoval, to znamená ustoupil, protože si chránil svoje vlastní investice, svoje vlastní postavení vzhledem k tomu prostředí informačnímu. Myslím, že tomu toho teď hořce litujou, ale zůstanou oni s tou psí hlavou. To nespadne na hlavu vlády nebo bisky. To spadne na hlavu nic.cz a budou z toho mít asi hodně velký problém. Druhá věc, která by mě zajímala z mediálního hlediska i z hlediska zákonnosti, a to je vyhlášení nouzového stavu, který stejně jako pandemický zákon byl vyhlášen za prvé proti zákoně, že v zákoně je na 30 dní a potom požádat sněmovnu. A právě u vědomí toho, té 108, oni kašlou na zákony. Oni si nouzový stav prodloužili naprosto zbytečně podle mého, a to se právě ptám na váš názor, až do konce května. To souvisí se vším tím, o čem jsme už mluvili a budeme asi ještě mluvit. Já bych to vzal ještě o kousíček dříve časově, už ten zmíněný pandemický zákon. Podívejte se, pandemický zákon je velice specifický jednou věcí. Dává pravomoci, které dříve v parlamentním systému byly svěřeny do rukou zastupitelského sboru, tedy parlamentu, tak je dává do ruky úředníku, nějakému ministrovi či ministrům, či jejich nějakým tam lidem, administracím na těch ministerstvech. A ta ministerstva vykonávají vlastně exekutivně legislativní pravomoc, co si vyhlašují, nějaký stavy bezpečí, nebezpečí, které samozřejmě předcházejí tomu, že je možné je použít potom k omezení třeba svobody shromažďování. Já podezírám samozřejmě, myslím dokonce důvodně, autory té myšlenky na pandemický zákon, že tam vůbec nešlo o nějaký koronavirus a že tam prostě šlo o to, že už byl na světě problém s ekonomickou krizí, energetickou krizí, plynovou krizí a tak dále. A oni přeci musí dobře vědět, že na tom Václaváku příště lidi už nepřijdou s vakcinační agendou, ale s těma prvníma složenkama za plyn a energie, které budou třikrát, čtyřikrát, nevím kolikrát vyšší, než byli zvyklí a než jsou schopni ekonomicky unést. Čili tomuto se dá samozřejmě velice efektivně bránit tím, že omezíte svobodu shromažďování pod záminkou toho, že se tady zase zvětšil někde nějaký pandemický stav a teda a teda a teda. To je věcná stránka věci, která patří k tomu výkonu moci tak, jak je dnes vykonávána. Musím říct, že teda po více než 30 letech, po roce 89 jsem nečekal, že nějaká vláda, navíc taková, která o sobě tvrdí, že teda je demokratická a vzešla z nějakých de facto původně, prapůvodně konzervativních platform, jako byla ta Klausova ODS. Dnešní ODS je samozřejmě něco úplně jiného, o těch ostatních stranách ani nemluvě. A tato vláda nám tady zavádí poměry, které jsme na mnoze neznali ani před rokem 89, nebo jsme je znali z takové, řekl bych, dovolte mi ten výraz soft verze. Tohle je hard verze nejlepšího zrna. A nečekal jsem to. A ve chvíli, kdy se rozejde takhle radikálně to, co koná mocenská elita, vláda v našem případě, nebo ta parlamentní většina, tím, že prolamuje tradiční legislativní zvyklosti, věci, které patřily, jak jsem říkal, do pravomoci výlučně parlamentní, najednou jsou pravomocí výlučně exekutivní, tak prolamuje ještě jeden princip, a to je soudní přezkum.
protože rozhodnutí ministerského úředníka nepodléhá soudnímu přezkumu, protože on není správní orgán toho klasického typu, kde by mohla následovat nějaká kasační žaloba, správní řízení, soudní a tak dál a tak dál. Prostě to je administrativní rozhodnutí nějakého ministra nebo nějakého týmu tohoto typu, proti kterému není odvolání. Čili to už není demokracie, to je stav nebo režim, který je úplně jiného typu. Já teď pro něj asi nemám ten úplně nejsprávnější výraz, ale každý si to asi dokáže vymyslet. Je to velmi truchlivý komplex věcí, ale oni ty věci spolu všechny souvisejí. Začali jsme někde nějakou svobodou slova a listinu práv a svobod. Teď jsme se dostali k tomu, že se nám tady mění legislativní zvyklosti a pravomoci a privilegia. A kam až to dojde? Já si to vůbec neumím představit, protože když nám tady někdo vykládá, že je tedy jako výjimečná situace a ta nás opravňuje k tomu, tedy je opravňuje k tomu, aby činili výjimečné kroky a přitom ta výjimečná situace není. No, tak to mi připomíná tu pohádku o tom císaři a jeho nových šatech, ale ta pohádka byla aspoň trošku zábavná a poučná. Tohle to je velmi smutné. Pane doktore, v listině základních práv a svobod se píše, a teď se omlouvám vám i posluchačům, že to nebudu citovat přesně, že pokud vláda provádí nařízení, které odporují zásadám demokratických principů na úkor svého obyvatelstva, takže to obyvatelstvo má právo se postavit na odpor. Myslíte si, že... Promiňte, pane Kapole, já vám do toho musím vstoupit. Teď jste necitoval listinu, ale teď jste citoval deklaraci nezávislosti Spojených států, kde tahle formulace opravdu je, že ten ve chvíli, kdy panstvo v úvozovkách, tedy ta vládnoucí vrstva, nekoná dobře a ve prospěch lidů, tak lid má nejenom právo, ale dokonce povinnost proti tomu panstvu povstat a učinit změnu, která věci napraví do správných mezí. Čili teď jste citoval deklaraci nezávislosti, což je, myslím, hodně zásadní dokument světový dějin. Ale v listině něco podobného taky, to je základní práva svobod. Já tohle to bych se s váma opravdu nechtěl úplně přijít, protože tak doslova i neznám. Já jsem v posledních měsících se zabýval v téměř výhutně tím článkem 17 týkajících se svobody slova. Tam je jedna věc, kterou jsem nedotřekl, když dovolíte. Tam v tom pod bodu B je, že tedy se ty práva a svobody dají zkrátit ze strany rozhodnutí moci existující v případě ohrožení nebezpečí. A to je to, co vlastně o co tady dneska jde. Nám se tady vykreslují obrázky nebezpečí, známe to konec konců oba dva velmi dobře zmíněného režimu, jak se nám tady vykreslovaly obrázky nebezpečí ze strany západního směru. Dneska jsou to obrázky nebezpečí ze strany východního směru. Mnoho jiného rozdílu tam není než ta technologie a ten zeměpis, ale ta klauzule o tom, že se dají ta práva zkrátit, je velice nebezpečná. Je velmi nebezpečná, protože je naprosto nepřesně formulovaná. Kdo určí, jestli jsme nebo nejsme v krizovém stavu, kdo určí, jestli nejsme v nějakém ohrožení nebo jsme. A teď jsme zpátky v tom kruhu, jsme u toho pandemického zákona. Už to prostě neurčí parlament. Parlament je tento svaté místo, kde se přijímají ústavy, zákony a tak dále. Tady to určí pár úředníků, kteří si hlídají svoje vlastní pašalíky a ještě teda asi v mnoha případech nejsou úplně jenom sami páni svých činů a rozhodování, ale konají nějaké činy
v souladu s nějakými rozhodováními třeba v zahraničí, to já nechci tady kreslit nějaké konspirace v žádném případě, ale když poslouchám některé naše pány ministry, třeba pana ministra zahraničí, tak vůbec nemám pocit, že je to minister zahraničí této země, ale úplně nějaké jiné. Tak to, ten pocit nemáte jenom vy, pane doktore, ten máme i my. Zeptám se vás ještě na jinou věc. Česká televize jako nositel hlavních informačních, řekl bych, hlavního média informačního, nejvíc poslouchaná, tak i když si klesá poslechovost, jak jsem se dočetl, tak ta v podstatě někdy píše informace, které když si, nebo uvádí informace, které když si člověk na zahraničních serverech a třeba i na serverech Spojených států přečte v originále, tak se ta verze toho originálu a ta verze České televize liší, řekl bych, o 180 stupňů. Není naplněná v rámci České televize ta klauzule o tom dezinformačním médiu? No, ptáte se mě moc hezky, na to by stačilo říct jediné slovo. Ano, pochopitelně. Ten aktivismus, který z toho média čouhá dlouhodobě jsou to už minimálně nějakých 8-10 let, to funguje už 2-3 roky před Majdanem. Řekněme, že ta opravdová krize v Evropě a mezi Spojenými státy a Ruskem vykulminovala Majdanem a tam někde začala taková ta hard verze toho konfliktu. A s tím jde samozřejmě i ta mediální propaganda, tak ta televize hraje tuhletu notu, spoléhá na několik věcí. Za prvé, že bohužel ještě stále jsme zejména starší generace, to znamená vaše, moje, ještě možná o 10 let mladší, to znamená 50 plus, dejme tomu, jsme ještě mnozí odkázáni na českojazyčné informační zdroje. Nejsme tak dobří v cizojazyčních komunikátech, abychom si dokázali dohledat v mnoha jazycích různé zdroje, které by třeba relativizovaly to, co slyšíme z české televize. A to je samozřejmě naše chyba, je to náš problém. Na druhou stranu, my nejsme povinni, když platíme českou televizi každý podle zákona, tak nejsme povinni jejich komunikáty, jejich sdělení ověřovat někde na nějakých německých, anglických, amerických, ale třeba taky arabských. Já mám na mysli televize Al Jazeera z Kataru, která je považována za jednu z nejlépe informovaných televizí na světě. A zdaleka nejenom o tom arabském světě, obecně o tom zahraničně politickém dění. Tak jako my nejsme přece sakra povinni tohle všechno absolvovat, když si platíme tady nějaký svorník a nějaký trechtýř, který by nám to měl dávat v nějakém veřejnoprávním podání, to znamená pokud možno nestranně s co možná největší snahou objektivitu a nezávislost a teda to, co předepisuje zákon 483 z roku 91 České televizi. Toto se ovšem samozřejmě dlouhodobě neděje. Ta televize spoléhá na to, že my, jak říkám, nejsme zdaleka všichni jazykově vybaveni, abychom konfrontovali ty jejich částečné pravdy, či polopravdy, či zcela nepravdy s jinými informačními zdroji. No a na to se spoléhá a tím pádem se do nás valí prostě proud nějakých informací, o kterých je říkáno, že jsou to ty pravdy, ale začasté z toho čouhá propaganda až to bučí. A to na první pohled. To pochopí často i člověk méně třeba namočený do té problematiky nebo do té branže, než jsme my dva třeba, který se tím zabýváme. Běžný člověk prostě už mu taky přichází na mysl. Já bydlím na malém městečku, na takové obci,
kousek za Prahou a jezdím tady s normálně sockou, že jo, MHD, poslouchám ty paní 60 nebo kolika letý, který celý život žijou normální profese, je to školní kuchařka, je to tadyhle nějaká účetní, je prostě normální lidi, běžní lidi, který mají běžný, standardní, jak se hezky říkalo, selský pohledy na věc. Oni se nezabývají nějakou teorií propagandy nebo něčím takovým manipulacem. Oni jenom vidí, že to, co jim říká Česká televize a to, co vidí kolem sebe, je něco jiného. A ta ztráta důvěry potom je automatická. A z toho možná plyne i to, co říkáte, že pak jsou nějaké trendy sledovanosti a tak. Jiná věc je, a to se bojím trošku více, já této generaci, která už je taky zvyklá mimochodem na to, že za toho minulého režimu se lhalo jako na běžícím páse, takže se říkalo, pamatujete si, na ty transparenty 17. listopadu a dalších dnech Česká televize, že jako když rodé právo tiskne, ta jistá nedůvěra, ta skepse vůči těm tehdejším médiím byla oprávněná a myslím, že byla docela hodně obecně rozšířená, tak napříč generace má, a mě bylo 28, když byl převrat, takže já jsem patřil k těm, řekněme, nastupujícím, přicházejícím atd. A měli jsme své zkušenosti a měli jsme své nedůvěry a své skepse. A já když dneska pozoruju lidi, kterým je tolik, jako bylo tehdy mě, anebo ještě mladší, své studenty na vysokých školách, kterým je 22, 20, tak mám někdy strašnou obavu, že oni nejsou vůbec vybaveni tím kritickým rozumem. Takovým, a to není jejich chyba, to je chyba toho školství. Českého středního školství, který je katastrofický zřejmě, protože když se s nima bavíte o kontextech, o souvislostech a položíte jim třeba otázku, proč si myslí, že se děje takováhle věc nějak takhle. A to nemusí být zrovna teď Ukrajina, to může být něco, já se snažím s nima mluvit spíše o věcech historicky hlubších, protože ty otevřené problémy ještě nevíme, jak dopadnou, jaký budou, kde hrdinové a padouši a jako není k tomu ten odstup pro hodnocení, ale druhá světová válka už v té kategorii je. A když se s nimi o tom bavíte, tak máte někdy pocit, že oni mají v hlavě nasoukaný z těch gymnázií nějaký spousty dat a jmén a událostí, ale vůbec je neumí dávat do souvislosti. To je veliký problém, protože když to nekontextualizujete, tak se vám pak stane, že vnímáte ty události a jevy a fakta osamoceně a v tu chvíli jste velice snadnou kořistí jakékoliv manipulace. A já mám někdy ještě navíc, to je taky často zmiňovaná věc, neříkám nic nového, my jsme tady 30 let, většina té společnosti jistě necela, ale většina té společnosti žila víceméně v jistém materiálním dostatku, někteří až nadbytku. A ti lidé, kteří jsou zvyklí na určitý typ rozkoší, typu Erasmus, výlet na půl roku na semestr někam do Bergenu nebo do nějakého Lisabonu nebo co já vím, Lovaně, nějakého pěn na nějakou dobrou univerzitu, no, tak to jsou to, nebo možnost jakéhokoliv cestování, to jsou věci, které my jsme nemohli. A tak jsme si to nahrazovali studiem nebo něčím podobným a oni tyhle ty svoje zážitkové promysly chápou jako jakousi samozřejmost toho dnešního světa a ještě nepochopili, že tím, co se dneska děje, a zdaleka nejenom na Ukrajině, o tuhle tu samozřejmost ani přicházejí a oni budou muset začít řešit problémy, které nejsou vůbec vybaveni intelektuálně a zkušenostně a možná i eticky, já nevím, povahově, nemají tu statečnost, nemají tu otrkanost v tom problému. My jsme v 28 letech už byli mnozí prolezlí po různých výsošnách nějakých bezpečnostních organizací a měli jsme za sebou útěky přes pole z koncertů zakázaný, já nevím, nechci to vůbec heroizovat,
byla to generační záležitost, ale prostě měli jsme tenhle tu zkušenost, oni ji nemají. Jim se v zásadě nic moc nestalo ještě nikdy. Je naší vinou. My jsme je vychovali takhle. Já můžu takhle v tom množném čísle mluvit snadno, protože mám dceru v tom věku a zeťáka. Takže vidím, jak jako to jsou chytrý, vzdělaný, inteligentní lidi, fajn, ale o určitých věcech s nima není možné mluvit, protože oni nad nima nemají ten nadhled. Takže to je něco, čeho se bojím strašně moc, protože to blbé školství se strašně zapotilo, aby z našich dětí vyrobilo poslušné roboty, kteří budou budovat tu ten sladký liberálně demokratický zítřek, ale ten už nebude pro nás. To určitě nebude. Navíc, co říkáte, když jste vysokoškolský pedagog, zmínil jste střední školy, co říkáte dokonce na předvolební téma Pirátů, kdy prohlásila, teďka zase nevím, jestli to říkal Bartoš nebo někdo jiný, ale byl to někdo z Pirátů, že ty studenty ty maturitní otázky a ty to zkoušení velice frustruje, takže by měly být maturity rozdávání za účast po celou dobu toho středoškolského studia. Já, když jsem si tohleto přečetl, tak mě vstávaly hlasy hrůzou na hlavě, protože přece každý studium, každá práce musí být zakončena zkouškou. Jestliže řemeslník vyrobí, já nevím, kuchyňský stůl, tak ta zkouška je, že ten zákazník si ho koupí a líbí se mu. Pokud by to bylo vyrobené špatně, tak si ho nekoupí. U studenta na střední škole, stejně taky na vysoké škole, jsou ty zkoušky takovou, řekl bych, výsledkem jejich práce, jestli na to mají nebo nemají. Jak vy se díváte na tohleto, že se například teďka, já už nevím, jestli je to přijaté, přijímuté nebo není, že se má zrušit maturitní zkoušky z matematiky. To teď jste mě trošku nachytal na švestkách, protože já jsem tu matematiku taky chvilku na vysoké škole studoval a moc mě bavila do určitého okamžiku, dokud jsem jí jako intelektuálně stačil. A pak jsem přišel na jiný typ studia, ale vím velmi dobře, že jsem četl nějaké historické prameny, že a taky to člověku dá rozum, že ta matematika není přeci jako předmět, kterým se má buzerovat nebo má se jim nějak ponižovat ten student. Matematika je způsob, jak se naučit myslet. Bez toho to nejde. Víte, to ta antika měla vedle sebe matematiku, filozofii a hudbu. Jako tři, nebo jedny z nejdůležitějších disciplín. A když si vezmete jaksi podstatu toho těch tří konů, co jsem myslel, tak jeden je exaktní, jeden vás učí dávat věcí do souvislosti, druhý vás učí přemýšlet o i transcendentnějších věcech. A třetí vás odvádí do úplně jiného světa emočního a jiného vnímacího registru. A všechno to jedno bez druhého nemůže existovat. Čili jestliže my se teď budeme učit, já jsem teď jsem nedávno to vystoval nějakou úžasnou taky webovou stránku Evropské unie. Já si, když mám obzvláštní tedy takový ten masochistický okamžik, tak si najdu nějaký zdroje z Evropské unie a vždycky mě to dostane. Tak jsem si tam našel takovou stránku, o kterých s okolností, myslím, zítra budu psát do parlamentních listů, tak tam se ta stránka, nebo ten návrh, závěr, usnesení, nevím, jak tomu všemu říkají těm svým výsledkům té věci, které říkají práce, tak ten se zabývá tím, že by se mělo v tom školství v jednotlivých členských zemích více
vyučovat o té Evropské unii, že by měl být Evropská unie jako předmět. A dokonce se tam zavádí pojem euroučitel. To jsem teda skoro spadl ze židle na zem. A když jsem si představil, že teda se matematika nahradí nějakou vědu o Evropské unii, to znamená o tom, jak funguje byrokratický barák plný 150 tisíc, a to není vymyšlené číslo, 150 tisíc lidí pracuje v Bruselu na různý typy pracovních poměrů nebo úvazků, takže tyhle ty všichni lidi jsou nějak placený a vymýšlí tyhle ty nesmysly typu euroučitel, tak si říkám, jaká asi ta budoucí generace bude, co bude umět vlastně. Možná bude umět sečíst jedna a jedna, ale už nebude vědět, co je logaritmus, co je derivace, co je integrál, ani k čemu to je. A proč se to má učit? Teď ho to přetěžuje, zatěžuje. To, že ho to učí myslet v jiných souvislostech, to už jim na těch školách taky asi neřeknu. Ono teda mezi náma, já si vzpomenu na své spolužáky a zejména spolužačky, dámy prominou na pedagogické fakultě, kterou jsem kdysi studoval. Tam jsem právě studoval tu matematiku a vzpomenu se na svý spolužačky, byly to prima holky, ale zpravidla to byly takové kachničky, které se viděly v těch kariérách, těch základních nebo středních školách, že tam budou učit celý život ty jednoduchý poučky. A tak jsem si říkal, ty holky už ani tehdy vůbec nevěděly, krápě. Tak jak můžou učit další, i od té doby už nejméně 3-4 generace nových a nových středoškoláků, krápě? No nemůžou. A zejména, když je k tomu nikdo nenutí. No až když pak vyleze nějaký takový dobrák, který vy mluvíte a řekne, že je to přetěžuje a že by se teda ta maturita měla dávat za účast, no tak já k tomu snad už ani nemám co říct. Jako, to z toho je mi jenom smutno, protože já pořád ještě se snažím být optimista. S těma vysokoškolákama se potkávám denně a na různých vysokých školách, na té podstatné vysoké škole ekonomické, kde jsem zaměstnán na Fakultě národohospodářské, tak tam prostě potkávám studenty často si vybírané elitně, protože je to teoreticky nejtěžší fakulta z té celé vysoké školy. Je tam nejvíc zátěže těch základních teoretických předmětů, makro, mikro, dějiny, ekonomické teorie a tak dále. Čili to fakt jako neudělá každý. Já možná jako navzdory tomu, že teda tam učím, tak bych to neměl říkat, ale dneska se svýma 60 letama bezmála bych asi ty všechny věci, co oni tam musí do sebe nasoukat, měl problém absorbovat. Jo? Já jsem rád, že tam učím jiný ty předmětů, ale vidím, že ty lidi jsou disponovaní. Mnozí jsou velmi disponovaní, jsou vybíraní výběrově, ale pozor, to je taková záludnost. Díky našemu skvělému systému vysokoškolskému ten trend tam probíhá tak, že se velmi často zmenšuje počet lidí, kteří mají zájem o tenhle ten náročný, těžký studijní program a radši sáhnou po něčem jednodušším, snadnějším, méně pracným, u čeho budou moct třeba pracovat ještě někde třeba McDonaldu, patlat nějaký ty hrůzy nebo něco takového a dostanu nakonec ten diplom taky, ale pak už se jich nikdo nebude ptát, jestli jsou inža z téhle fakulty nebo tam z téhle fakulty. Prostě jsou inža. A to já myslím, že katastrofa i toho zpackaného, zreformovaného vysokého školství a za to může zase Evropská unie, Bolonská dohoda. A to bychom se dostali do úplně jiných sfér, ale v zásadě mě to, co jste mi vykládal o tom, o té maturitě děsí, ale vůbec nevylučuju to, že to přijde, protože mám někdy pocit, že jsme se fakticky zbláznili, že tenhle svět je někde na konci svých možností. Vždycky se mi vybaví takový hezký bonmot, říká se tomu Kacův zákon a ten zní takhle.
jednotlivci a národy se začnou chovat rozumně teprve až po vyčerpání všech ostatních možností. To je smutný. Že? Ano, je. Ale když jste zmínil tu národohospodářskou fakultu, mě velmi potěšilo, že byl zvolený jako děkán, já jsem si myslel, že to byl rektor, jste mě před, televizi, před vysíláním opravil, jako děkan národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické, zvolen pan Ševčík. A potěšilo mě ještě více, že byl zvolen všemi 9 hlasy. I přesto, že se nebojí a má tu odvahu v médiích, včetně České televize, hovořit úplně z jiného pohledu na všechny problematy, na všechnu problematiku dnešní doby, než jaké jsou současné trendy. Však také na Seznam zprávách to ti diskutující, já jsem se kolikrát říkal, co to je za lidi, co tam píšou. To byly strašné diskuze, přitom to jsou lidi, kteří nesahají takovým lidem ani pokotníky, jak proti tomu, že byl zvolen a dokonce jednomyslně, tak jak proti tomu šíleně brojili. Jak to vidíte vy, pane doktore? Podívejte se, systémově je to přesně o katastrofickém stavu toho, čemu se říká demokracie. Jestliže jsme, a já jsem v té době byl krátce po vysoké škole, v tom 89. vlastně rok a půl jsem byl ze školy, a tudíž jsem chodil na všechny ty studentské demonstrace a znal jsem se s hromadou lidí na těch školách a tak. A o mnoha věcech jsme diskutovali. A jestli jsme o něco fakticky vážně si zasazovali, tak to byly akademické svobody. Akademická je garantována zákonem 111 roku 1998. Já to zjednoduším. Ten příslušný paragraf, který se toho týká, ten říká, že na vysokoškolské univerzitní půdě je platí absolutní nezávislost, neodvislost a svoboda myšlení, diskutování, výměny názorů, výměny objevů, přemýšlení odborného psaní a tak dál a tak dál. A nikdo do toho nesmí politicky zasahovat. To je něco, co jsme strašně usilovali v tom roce 89, protože to jsme pocitovali jako veliký deficit. Já si vzpomínám ze své fakulty žurnalistiky z 80. let. My tam měli děkana, on to snad byl i hodný člověk, já nevím, já jsem ho viděl jednou v životě na nějaký promoci. Jmenoval se profesor Hudec a byl to odborník na plže, mlže, hlavonožce, na tento druh nějakých zvířátek, jo? Biolog to byl, přírodovědec. A ten byl stranou a vládou dosazen v roce 69 do vedení té školy, aby tam tedy držel tu stranickou linii. A myslím, že sám z toho byl nešťastný, protože o tom vůbec nic nevěděl, aspoň asi spíš se mu stýskalo po těch jeho potvorách, čtyřnohých a vícenohých. A bylo mi ho až líto. A to byl takový stav, který my jsme nechtěli, aby pokračoval, aby nějaká partaj nebo nějaká vláda někde určovala, kdo má vést odbornou instituci. My jsme chtěli, aby odbornou instituci vedli odborníci, kteří budou vysláni do těch míst demokratickou volbou lidmi, kteří k tomu mají co říct. A to jsou lidé z akademických senátů, to jsou studenti, to jsou pedagogové. A jestliže tohoto bylo dosaženo, bylo to vtěleno do zákona, tak by se to Hergot taky sakra mělo dodržovat. A je úplně jedno, jestli se rektorem Univerzity Karlovy stal pan profesor Zima, jestli se rektorem jiné školy svého času Masarykovy univerzity stal pan profesor Zlatuška nebo pan profesor Fiala. Prostě byla to vůle té odborné obce na té škole. Já to absolutně respektuji, je to nejvyšší typ svobodné zastupitelské demokracie a to by se mělo tesat do kamene. A teď jsme svědky toho, že prostě jenom protože nějaký ekonom, pan docent Ševčík,
je aktivnější mediálně než mnozí jiní a má takové méně ortodoxní názory, nebo spíše opačně ortodoxní názory, než ty, které jsou běžně ke slyšení v mainstreamových médiích. No tak pochopitelně je označován různými nelichotivými přídomky a je mu nasazována psí hlava. Dobrá, na to jsme si mnozí zvykli, vy jste si na to zvykli, já jsem si na to zvykl. Mnoho dalších lidí, kteří se pohybuje ve sféře jiného než úplně toho ultimativně mainstreamového myšlení. Nebo při nejmenším teda máme touhu vyvolávat diskuse, argumentace a tak dále. Prostě tenhle člověk nutně působí nekonformně. No a jestliže ale ta odborná obec složená ze studentů a pedagogů té fakulty se znala, že toto je, a pozor, toto nebývá často zmiňováno, on je děkanem po třetí, on byl v letech 2010 až 2018 byl dvakrát za sebou děkanem, pak byl děkanem pan profesor Chytil, taky vynikající ekonom, a teď on byl znova zvolen Ševčík. To znamená, že to není někde nějakou stranou nebo někým dosazený panák, to je prostě člověk, který má své renomé, který má svou prestiž na té své fakultě, dělá na ní celý svůj život odborný. A to jsou desítky let, teď je přes 60. A byl zvolen absolutně demokratickou volbou, demokratickým zastupitelským systémem. Jak si může vůbec někdo v téhle zemi, nějaký senátor, nějaká ministrině, nějaký poslanec, nějaký kdokoliv, dovolit jaksi znehodnotit tu akademickou svobodu, která je vtělena do toho zákona, o kterým jsme před těmi 30 a více lety bojovali jak lvi. A povedlo se to. Jako naše vysoké školství není jistě v mnoha ohledech ideální a má spoustu vad, ale tenhle ten systém minimálně na těch vrchních školách prostě funguje a je nutný ho respektovat, je nutný před ním smekat klobouky, když se mi nelíbí třeba ten konkrétní vítěz toho klání, což teď nemluvím o Ševčíkovi, mluvím třeba o tom Zlatuškovi Brně, toho já jsem třeba jako neměl úplně jaksi za svého největšího favorita, ale respektoval jsem, že nevidím do těch kruhů kolem něj odborných, nevyznám se v jeho odbornosti a tudíž absolutně respektuju to, že prostě lidé z akademického senátu, kteří ho mají na očích dnes a denně léta, sledujou jeho práci, vnímají jeho výsledky odborný, tak ho prostě ocení touto volbou a já to respektuju. A je to tak správně. A to, co se teď se běhlo kolem Ševčíka, je typická štvanice, která má jenom a pouze politický důvody, žádný jiný. Jemu nikdy nikdo nevytkl sebe menší odborný přešlap. Teď paní Nerudová bývala, Nerudová se jmenuje, myslím, bývalá rektorka té Brněnské Mendelovy univerzity, která si se často staví jako ta poslední spravedlivá, tak ona vystoupila velice agresivně proti volbě Ševčíka. No ale taky by si mohla všimnout toho, že za dobu jejího rektorování se nashromáždila na její fakultě docela pěkná snůška problémů, které vyústily ve zpochybnění akreditace vůbec té školy, protože tam byly plagiátorské problémy, byly tam podezřelé diplomy udělované kde komu a tak dále a tak dále. A to bylo prosím pěkně za fungování rektorky Nerudový. Tak jak si může vůbec, a já respektuju to, že si její ten odborný to okolí zvolilo Nerudovou, asi měla to okolí mělo k tomu své důvody, ona měla v té době svoje renomé a svoji prestiž, takže získala tu funkci a já to akceptuju. Ale mezi tím se stala spousta věcí a ona teď bude muset asi taky čelit nějakému vysvětlování, jak je možné, že se na její škole děly tyto věci. Tak kde se v těchto lidech bere ta drzost? Soudit jiné? Já to vůbec tomu nerozumím. A stojí mi potom hlava naprosto vzhůru nohama. Pane doktore, co říkáte na to,
A teďka médii, aspoň těmi mainstreamovými, běží aféra o hodinovém vyhození učitelky základní školy paní Bednářové za to, že si ona sama napsala potom v tom vyjádření, že hovoří čtyřmi jazyky a že si informace scháněla na zahraničních webech a instruovala v nějaké hodině své ty osmáky o situaci tak, jak je hodnocena těmi zahraničními weby. A že tam psala v tom, co jsem četl vyjádření, že se nejedná o weby ruské, ale jedná se o západní informační weby. A tam byl nějaký kluk, který si ji nahrával, prásknul jí. No a výsledek, protože neříkala tu jednu jedinou pravdu, která se říkat smí, tak měl za výsledek, že ji okamžitě ta ředitelka vyhodila a dostala pochvalu od pana Gazdíka. Jestli se nepletu, tak je to minister školství Gazdík? Ano, prosím. Ano. Tak co na to říkáte, pane doktore? To je kauza, která má několik paralelních úrovní. Jedna je ta základní věcna. Paní učitelka, pokud mi známo, měla tyhle ty věci, nebo měly se ty věci týt předmětu, který se zabýval snad tedy českou stylistikou. To znamená, že se tam psaly slohy, jestli tomu jednoduše takhle rozumím. Paní učitelka dala dětem za úkol, vedli diskusi o aktuální situaci na Ukrajině, kterou ona líčila nějakým způsobem v mnoha směrech jiným, než je běžné v našich médiích. A někdo to tedy, jak jste říkal, nějaký žák tedy natočil a předal to vedení školy. No, za první. Já si nejsem úplně jistý, a to bude moje vlastně asi jediná hlavní výhrada, jo, určitý paní učitelce. Já se nejsem jistý, jestli to bylo šťastné. Jestli bylo šťastné, já nevím, tam to je základní škola, čili to mohly být nějaký 12, 13, 14 maximálně let starý děti. Jestli jsou oni už připravení na to vnímat svět v takové kontrastnosti a v takové rozmanitosti a relativitě pohledu na různé věci, jaký jim zřejmě nabídla ta paní učitelka. Já jsem u té hodiny nebyl, takže to nechci hodnotit zblízka, ale možná, že přecenila schopnost těch dětí vnímat více kontextuálně nějaký téma. To je ale moje spekulace. No, to neberte jako prosím, informace, to je moje spekulace. Já bych to na jejím místě asi neudělal, ne protože bych se toho tématu bál, ale možná, že bych asi pokračoval nějakými pozvolnějšími kroky, že bych si seznamoval ty děcka s tím, jak se různé historické situace interpretovaly v různých historických souvislostech. Konec konců známe slavné heslo Vítěz píše dějiny, tak jako máme tisíce příkladů z dějin, jak se interpretovaly různé události různými aktéry, těmi vítěznými, těmi poraženými a tak dále. A to by mi dalo jistý obecný základ k tomu, abych mohl třeba vstoupit i na tuhletu velice ožehavou aktuální půdu. Ale to je taky to jediné. Já nevím, do jaké míry ona chtěla tohleto téma použít potom k tématu té hodiny, že teda stylistická práce, slohovka, něco takového, to nevím. Mohu se pozastavit především toho, jak je možné, že je akceptováno a pochválně akceptováno, že nějaký žák točí tajně na svůj telefon výuku své učitelky, což tu nemáme GDPR, což tu nemáme evropské ochranné směrnice na osobní údaje,
To je tady pošlapáno absolutně transparentně. Za druhé, má ta škola vůbec nějaký školní řád? Ten školní řád připouští, aby si děti v nějaké osmé, co já vím, třídě deváté, jako hráli s telefonem při hodině. Já si pamatuju, že za našich časů, pravda, nebyly mobilní telefony, ale byly třeba piškvorky nebo jiné pitomosti. A jako jaksi činnosti netýkající se té výuky byly vnímány jako nekalé a byly zpravidla nějakým způsobem sankcionované. A jako natáčet v podstatě velice voajersky paní učitelku při nějakém takovém výkonu, tak to je pro mě tedy morální delikt, jako velice zásadní, se kterým se vůbec neumím porovnat. Já teď nebudu vůbec hodnotit jednání paní ředitelky, ředitelka to je, že jo? Ano, ředitelka. Protože si umím představit, že paní ředitelka se prostě jednoduše bojí. My jsme dneska v době, kdy se lidé bojí. Bojí se, jinak se, už je to jak za komunistů, možná někdy i hůř. Doma mluvíte jiným jazykem a jinými slovy, než na pracovišti, zejména je to teda škola, tedy základní škola. Na Národohospodářské fakultě pana docenta Ševčíka se pánbu zaplať může mluvit svobodně. To byl také, myslím, hlavní důvod, proč byl znovu zvolen, protože garantuje i celou svoji osobností, že tedy umožňuje tu svobodnou diskusi na jakákoliv i neuralgická témata a nevyhýbá se argumentacím a polemikám a tak dále. To je podstata toho školského, obecně podstata školství od antiky do dneška. A dneska už jsme na tom tak, že prostě ne, paní ředitelka je možná slušná ženská, která prostě se chce vyhnout problému, protože tuší, že prostě když nějaký senáček nějakého, si představte, že by to byl senáček někoho, jako je třeba starosta Prahy 6, co kácí ty koněvy. Jo, a teď přinese domů tenhle ten záznam z toho telefonu. No a tatínek, významný starosta a synek ještě významnějšího bývalého vyslance, z toho udělá politický skandál na první stránky novin. No, tak paní učitelka není hloupá, domyslí si to, vylekne se. No a teda paní ředitelka, no a tu příslušnou učitelku prostě vyhodí. Postaví mimo službu, nebo jak oni to udělali, tu formulaci, to je celkem vedlejší. Já se jí nedivím a nechci za to vůbec soudit, protože takhle se chovala strašná spousta lidí v 70. a 80. letech, já to dobře pamatuju. A vím, že ty lidi byli spíš nešťastní, než že by v tom nacházeli rozkoš. Když v těchto represivních zásazích někdo nacházel rozkoš, tak to byl perverzák a hovado. Promiňte mi ty výrazy. Ale většina lidí taková není. Většina lidí se prostě bojí. Bojí, obstavit. Ano. Já si taky, že se bojí, ano. Tak něco jiného je pan ministr. Že pan ministr prostě pochválí paní ředitelku za tenhle ten statečný čin. No, tak to zase vypovídá něco o panu ministrovi. Já jsem s panem ministrem se potkal fyzicky jenom jednou ve Zlíně, kde on byl tehdy krajským radním pro školství. Je to, může to být tak 4 roky zpátky zhruba, bych odhad. A tehdy byl, já nevím, jestli ještě byl předsedou stanu, nebo už to byl pan Rakušan, to není podstatný. Byl tam na ty, já jsem tam měl přednášku pro středoškolský učitel o mediální výchově, tam mě pozvali tamní svaz středoškolských učitelů, bylo to bezvadný, byla to skvělá akce a pan Gazdík jako krajský radní pro školství se toho též zúčastnil a měl tam několik takových jakoby diskusních připomínek a protože mi bylo trapný ho znemožňovat veřejně, no, tak jsem si s ním pak tam stoupnul bokem o nějaký pauze, dali jsme si kafe a říkal jsem, podívejte se, pane poslanče, ono to, pane radní, ono, ty věci jsou trošinku jinak, než jste říkal. Snažil jsem se mu to vysvětlit. Přišlo mi, že prostě je to člověk, který mě poslouchá, snaží se dovědět ty věci, ale to nebyl ministr, že jo. Dneska je ministr a ony ty funkce s lidma dělají rozmanitý věci. Já si velmi dobře pamatuju,
svýho někdejšího, myslím, docela dobrýho kamaráda Mirka Topolánka, se kterým mimochodem jsme narození ve stejný den, jen on je o 6 let starší, takže jsme spolu chodívávali na pivo a tak. Odbočuju záměrně, zlečtuju to trošku, posouvám to. A pamatuju si, když byl senátorem, pamatuju si, když byl předsedou senátního klubu ODS, prokecali jsme spolu desítky hodin. Byl to dobrý parťák, jako jak k tomu pivu, tak k tomu myšlení. Knížku jsme spolu napsali, jako výborný všechny vztahy. A pak se stal předsedou vlády a stal se z něj úplně jiný člověk, který nedodržuje slovo, na který ho není spolehnutí, který se chová vysloveně účelově. A já se na něj nezlobím, protože jako ta moc prostě se jedna dělá různý věci, protože já bych žádnou nechtěl, protože bych se možná i bál o to, co by to dělalo se mnou. Člověk nikdy neví, co, kdy úplně na 100% za sebe může garantovat a ručit, ale fakt je ten, že tehdy já jsem měl z pana Gazdíka docela milej dojem, že je to člověk, který toho moc neví, ale není uzavřen tomu se něco dovídat. Dneska mám pocit, že neví ještě méně, než věděl tehdy, ale má pocit, že všechno ví a všem rozumí a všem rozhoduje a je mistr světa a moleta, což se dá říct dneska skoro o všech našich ministrech. Tak je mi to trošku líto, protože tady ty funkce kazejí charaktery a je to na tom dost vidět. Tak pane Žantovský, máme po 8 hodině, my si teď dáme 15 minut přestávky a zůstaňte prosím připojený, já se vás tady jenom stáhnu. A vyvážení přátelé, už jsem tady zaznamenal nějaké SMSky, tak můžete psát dotazy, připomínky na tomuto pořadu na telefonní číslo 731 720 756. No a po 8:45, po přestávce, budete moci i volat do vysílání, i když si s panem Žantovským budeme podívat ještě na další témata. Takže pane Žantovský, zhruba ve 8:45 opět naslyšenou, ano? Můžu ještě slyšet tam ještě, nebo jste mě vypnul? Nevypnul. Víte, že já mám vždycky takový ten záludnou prosbu, abyste mi něco pustil. Abych z toho no, jestli to budu mít. Radost. Určitě. Já jsem nedávno vzpomínal na náma oběma, myslím, stejně oblíbeného Karla Kryla. Už jsem ho tady z vás párkrát taky doloval a vždycky jsem ho dostal. A vzpomněl jsem si na strašně krásnou písničku z alba Tekutý písky, která se jmenovala nebo začíná slovy Spinkej, synáčku, spí. U Kolebavka je to, myslím si, to jmenuje. Nejsem si úplně na beton jistý, že to je název, ale kdyby se vám podařilo jí tam najít, tak byste mi... U Kolebavku? Jo, mám tady U Kolebavku, mám. Je tam. Je tam, pouštím vám i, pane Piantovský. Děkuju. Tak jo, tak za 4 hodinky nebo okolo 8:45 opět naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Petra Žantovského. Slyšíme se? Ano, jsem tady, dobrý den. Ještě jednou dobrý večer. A jenom taková malá připomínka. Vy máte rád Karla Kryla, já taky. Já si pamatuju, jako po 68. roce, po jeho emigraci, že jsme jako mladí nahrávali na tehdejší kazeťáky pašované písničky Karla Kryla, hráli jsme si a zpívali jsme je, znali jsme je na spaměť na uzavřených společnostech všelijak. A všim jste si, že dnes v rádiích se, když už se Karel Kryl hraje, tak se hrajou právě ty písně jeho, které složil po 68. roku, ale vůbec se nehrajou ty písně, které složil po 90. roce, než zemřel. Karel Kryl je tragický příběh české malosti, která se tu a tam takhle jako vypůjčí někde nějakým způsobem a dopadne jako kladivo na osud někoho, kdo to neunese, a to byl i Karel příběh. Tam je třeba zdůraznit jednu věc.
a vy na ní vlastně také narážíte. Karel byl, a to je celkem známý životní příběh, on pocházel z rodiny vlastně takové živnostnické, ale takové velmi kulturní, protože jeho tatínek měl a dědeček měl tiskárnu, kde dělali krásné tisky, opravdu vynikající kulturní umělecká díla. A on sešel z tohoto kulturního prostředí, z toho konec konců myslím i také plynula ta jeho obrovská láska k českému jazyku a obrovský cit k jejímu užívání. Ten způsob, jakým se zaobíral ve verších češtinou, je unikátní, ano. Vychází ze všech těch máchů a nezvalů a všech těch předchůdců tohoto typu, ale je velmi originální a nikoho druhého takového jsme v té době neměli. A ten Karel se pochopitelně v mládí jaksi profiloval protestně, protože ta zkušenost jeho z útlého dětství, kdy přišli nějaký rabovací gardisti a rozflákali jim ty krásné tiskařské stroje a prostě zničili je, vyházeli je z jejich domů a někde přežívali v nějaké špelunce. To muselo být velice dramatický a pro citlivýho člověka, jako on, a zejména v tom dětství, to muselo být určující a bylo to určitě určující. A on prostě byl velmi v nesouladu s jakýmkoliv násilím tohoto typu a s jakoukoliv nekulturností a blbostí. To se nedá jinak říct než blbost. Krutá, zlá, mocná blbost. A toho, myslím si, hodně definovalo pro celý jeho život, když v tom 68. nakrátko splanula jeho hvězda díky i tomu, že mu tu první desku udělal, sice pro mě osobně trošku sporný, ale určitě z mnoha ohledů jaksi respektabilní publicista Jiří Černý a udělal v podstatě do značné míry hodně práce pro věhlas Karla Kryla v tom svém rozhlasovém profedě Houpačka, který dělal se svojí paní Mirkou Černou, tak to bylo krátké nadechnutí svobody, které, jak víme, skončilo příjezdem vojsk Varšavské smlouvy. Karel potom odešel do Německa a jak mnozí, co jsme sledovali jeho tamní činění, víme, tak tam nebyl nějak šťastný. On si neustále zpřítomňoval tu vlast a říkal tomu Mnichovu, ve kterém asi moc šťastný nebyl, tak tomu říkal Mníšek pod Alpou a podobně. Jako furt si tam vkládal ty domácí rály, aby nestrácel kontakt a kontext s tou vlastí. Jako, myslím, že v tomto ohledu nebyl sám, byl to třeba i Martin Štěpánek, kterého já jsem měl taky moc rád a byl to prima chlap. Podobně zaseklej, takový jakoby hodně zemity a patřící těhle zemi. Když se Karel vrátil po tom 90. roce, tak zažil 2-3 okamžiky velké slávy, nějaké úcermy, nějaké velké koncerty, ale oni si tí mocní tehdy, Václavové, Havlové a podobně, mysleli, že si ho ochočí, že prostě z něj bude kašpárek jako z jiných a že jim bude dělat prostě stafáž na těch jejich slavnostech. Jenže Karel zůstal kritickým duchem, jako byl předtím, tak byl i potom a viděl, jaký věci se tady dějou a že to jsou věci často velmi nekalé a ošklivé. No tak byl proti tomu kritický, no a jako to žádná vrchnost nemá ráda nějakou kritiku. Takže toho Karla v podstatě dohnali do úzkých z těch luceren, on skončil potom malinkých sálech typu divadelko Reduta, kde bylo snad 80 míst nebo něco takového. A jezdil po republice, kde měl sice samozřejmě vděčné a věrné posluchače, ale s jeho legendaritou, to se nedá jinak nazvat, s jeho obrovským významem pro českou kulturu, to pro něj muselo být velmi hořký. Já jsem se s ním seznámil v roce 1993,
vlastně nedlouho před jeho odchodem za Modrý obzor a plánovali jsme, že spolu natočíme nějaké desky, tedy já jsem měl vydavatelství, on byl ten umělec a asi by na to došlo, kdyby nezemřel, ale měl jsem z něj takový tehdy dvojlomný pocit. Za první mi byl strašně sympatický, protože on si strašně užíval toho svého hedonismu a toho svého, že prostě že překáží, že je svůj, že ho prostě takový ty zatuchlý páprdové nemůžou ani vystát. To já si myslím, že v tom si strašně užíval. Na druhou stranu z toho byl hrozně smutný, že ho Václav Havel poslal kdysi dost ošklivým způsobem do háje a že mu vlastně znemožnil podívat se na nějakým seriózním a férovým fungování toho nového režimu. No proč? No, protože by překážel, protože Havel měl své pokyny asi odjinut a prostě nějací takovýhle umělčíci Augusti, to se vždycky to překáží. No. Takže potom Karel odešel a vzpomínám si poslední setkání s ním, tady už jaksi symbolické, bylo na tom Funusu, kde bylo snad, já nevím, 12-15 tisíc lidí, ta marketa byla tehdy obležená opravdu strašně moc a tam přišli lidi, ne ty potentáti, takový ty doboví, Havlové, Rumlové a všichni tyhle ty naši panáčci. Tam přišli prostě lidi, kteří ho měli rádi a kteří k němu měli úctu a to byl zázračný veliký okamžik. Já doufám, že to od někud od zhora viděl a že to bylo aspoň trošku malinký zadosti učení za to všechno, co musel vytrpět. Já si pamatuju právě, že on potom prohlásil s trpkostí v hlase, že odchází do druhé emigrace. No, v podstatě to tak bylo, ano. A jinak já se mu vůbec nedivím, pane doktore, lidi, kteří zažili něco podobného, jak jste říkal, že to jsem nevěděl, že tam mu rozmlátili tomu jeho otcovi ty tiskarské stroje, tak pod ty lidé mají, aspoň podle mé vlastní zkušenosti, v sobě zakódovaný, řekl bych, absolutní smysl pro spravedlnost a pro pravdu a pro vůbec pro právo. Já jako malý kluk ve 53. roce jsem byl přítomný u toho, když mý babičce přišel tehdejší tajemník Národního výboru zabírat její krámek. Měla Konzum, malý krámek, dělali tam s maminkou a moji tedy tam pracovali. No a já jako čtyřletý kluk, tak jsem tam chodil s ním, musel jsem tam chodit s ním, protože mě neměl kdo hlídat. A já jsem to zažil a představte si, že i od těch 4 letech si na tu hrůzu pamatuju, když chtěli babičku věšet na kandelábr jako kapitalistku, a to říkám, měla malej krámek. A vydržela do 53. roku. Od té doby já jsem neměl rád nejenom komunisty jako takový, ale neměl jsem rád jakoukoliv nespravedlnost. No a ono se to se mnou nese až do mých 73 let, kdy mě všichni moje známí, kteří mě znají a spolužáci od školy, říkají, ty seš věčný rebel. Já říkám, já jsem věčný svůj. Já chci, aby svět byl spravedlivý, aby byl spravedlivý ke všem a aby se nikdo neponižoval. A já proto tak hodně chápu to, co jste říkal, že to na toho Karla Kryla hodně zapůsobilo, protože já to zažil na vlastní kůži. No, říkáte to velmi přesně. K tomu Karlovi ještě jedna věta. On byl ještě navíc povahově strašně jakoby krystalický. Mm-hmm. Představte si krystal jako předmět, který je velice pevný, ostře řezaný, je nekompromisní. Karel prostě neuměl dělat kompromisy. Aspoň co já vím od jeho přátel, blízkých z emigrace i z pozdější doby, nebo z těch několika málo setkáních. To byl člověk, který věděl, že nemá zapotřebí dělat kompromisy, protože dělá to, co dělá, ví, proč to dělá. Takových lidí je strašně málo. Já jsem si vzpomněl, když teda nechci s tím držovat, ale měl jsem ještě jednoho takového přítele,
To byl Honza Beneš, spisovatel Jan Beneš, který byl zavřený v 60. letech za hanobení socialismu, pak emigroval do Ameriky, stal se z něj americký občan, pak se vrátil po 90. roce a byl trošku povahově hodně podobný tomu Karlovi. Akorát, že Karl prostě skončil na zdravotní problém, kdežto Honza Beneš spáchal sebevraždu v takový hodně těžký psychický situaci. Bydla na obročišti u Příbram, jezdil jsem tam za ním na pokec, vydával jsem mu knížky, dal jsem mu asi 6 knížek, které se většinou zabývaly jako literaturou faktu typu státní bezpečnost v 50. letech a její role, různý zpravodajské záležitosti a tak dále, a tak dále. Tím se Honza Beneš velmi pevně zabýval. Ale on byl taky strašně protivný, on byl taky strašně nežádoucí. Jo. On říkal těm mocným, podívejte se, jako ta moc je chvilka. Za chvilku nebudete nic. Někteří francouzští myslitelé tomu dávali květnatá úsloví typu dávejte si dobrý pozor na to, kteří lidé tleskají při vaší cestě k trůnu, protože ti tíž vede, tam budou stát a dívat se, až z něj budete padat. Ano. Jo, to jsou věci, to jsou věční pravdy, který lidi jako Beneš nebo Kryl dobře věděli, protože prošli krušnýma a často velmi těžkýma životníma etapama. Honza Beneš byl v posledních letech svého života stejně ostrakizovaný jako Karel Kryl a stejně vystrkovaný z toho. Dneska do této pozice se dostává k mé velké lítosti jiný můj kamarád, přítel Ben Kuras, který je také ostrakizován, je také mu nalepováno na čelo kdekým, že je takový či onaký a špinavý a ošklivý a má leprvu a nemyslí si to, co my všichni ostatní. Je mi z toho strašně líto, proč my zrovna máme sakra v té národní povaze, nebo jestli to tam je, nebo čím je to živeno. Tenhle ten instinkt každého, kdo je jenom trošku jiný a svůj, takhle ponižovat a takhle odsouvat. Je to, myslím, velmi špatná známka našeho dívání se na svět. Musím vám to potvrdit, protože já jsem obviněn a pravděpodobně budu odsouzen při současném dnešní stavu justice jenom za to, že jsem si dovolil tady udělat na Svobodném rádiu ve studiu Beta pořad o Katyni ve světle nových, zveřejněných, dříve tajných dokumentů. Takže jsem obviněn a vyšetřován z napomáhání genocidy, i když jsme proti genocidě ani já, ani nikdo jiný neřekl ani slovo. A takže je to naprosto stejná situace, pane Žantovský, jako byla u vámi zmiňovaných lidí. Jsme v takovém světě. Nevím, proč se to děje. Je mi to líto a hlavně jsem vůbec ve svých tehdy 28 letech při tom převratu vůbec ani vteřinkou si nedokázal připustit, že k něčemu takovému se dobereme. Ještě před nějakými 5-7 lety mi přišlo, že ten svět kolem nás se sice zašmrchává, není úplně fajn, ale ještě pořád to jde a poslední 2-3 roky je to opravdu šupec, to je bobová dráha. Ano. Já vůbec nevím, kde to skončí. Já jsem byl poněkud starší, mě bylo 42 a taky jsem tomu hrozně moc věřil a nikdy by mě bylo nenapadlo, že se dožiju toho, co zažíval můj táta v 50. letech, když ho odsoudili na 15 let do jámy Chemova. Jak zpívá Jarek Nohavica v jedné písničce Zrozen v komunismu, umřu v komunismu. Ano, ano. A já jsem Jarkovi vždycky říkal, člověče, přeháníš to. A ne, nepřehání vůbec. Je to tak. Nepřehání, je to tak. Jdeme na otázky posluchačů. Zdravím vás, pánové, moc hezké vysílání, jako vždy. Jaký je názor pana Žantovského na ubytování Ukrajinců v soukromých bytech proti vůli majitelů? Myslíte si, že tuhle vládu lidé poprvé v historii svrhnou násilím?
Nedokážu si představit, že to tentokrát spolknou. Děkuji a moc zdravím. Petr z Prahy. Já moc zdravím Petra z Prahy a děkuji mu za tu otázku. Víte, já bych to vzal možná od konce. My jsme takový divný, zvláštní národ. My jsme tady měli kdysi takovou hezkou tradici, který se říkalo defenestrace. Proběhly krásné pražské defenestrace. Vždycky, když se lid naštval na moci pány, tak je vyházal z těch oken a nahradil nějakými jinými. A byla to taková hezká, spontánně vyjádřená vůle lidu. O tuhletu vlastnost jsme nějak přišli a já si tak jako se snažím, jak furt mluvím o těch kontextech, tak se snažím přijít na to, v jakém asi tak okamžiku. Já myslím, že klíčový okamžik byl 38. a ty dvě odvolané mobilizace. Hmm. Prezident Beneš vydal dvě mobilizace proti německému ohrožení, obě dvě nakonec zrušil a viděl jsem spoustu dokumentů a četl jsem o tom spoustu věcí a ty lidi tam tehdy šli opravdu dobrovolně, ano, opravdu ano. S nadšením. Já si vlastně vůbec nemůžu představit, ani sám sebe dneska, že bych měl tak hlubokou víru v něco tak silného, jako byla demokratická idea první republiky, že bych šel s kvérem a s nějakým atombordelem na zádech do nějaké v podstatě předem prohrané války, už početně. Ne, ale prostě protože by mi to jinak nedalo, protože bych se styděl za to, že jsem nic neudělal. To si skoro neumím představit. A já myslím, že tam někde těm dvojím zklamáním, ani ne tím protektorátem, to bylo ponížení zvenčí, ale tohle bylo ponížení zevnitř. Ano, ano. To, že to tam pan prezident jako dvakrát odpískal, mohlo mít možná, ono se to zdůvodňuje historicky tak, že tím zachránil spousty českých životů, asi je to tak. Na druhou stranu mohl tím způsobit nebo spolu způsobit určitý ponížení český národní pocitu identity, hrdosti a takových věcí. Pak už jsme vlastně v tomhle tam nikdy úplně nebyli. Když to srovnáte s 68., tak ano, tady jak si proběhl jakási vlna poměrně širokého, ale jistě ne celonárodního, zejména v těch metropolích Praha, Brno, Ostrava, Plzeň a tak, Liberec, fungujícího odporu proti tomu okupačnímu aktu Varšavské smlouvy, ale moc nám to nevydrželo. Vydrželo nám to půl roku a v dubnu 69 jsme v zásadě moc extra neprotestovali proti tomu, že se teda Dubček vystěhoval na ambasádu do Turecka a Gustav Husák se stal generálním nájemníkem, který nám vádl dalších 20 let. Necítil jsem tam nějaký spontánní národní odpor. Teď nemluvím o těch statečných lidech v srpnu 69, který navzdory tomu Pendrekovýmu zákonu prostě se nechali mlátit PSV-bákama na Václavském náměstí. To už byl takový jako pozdní dozvuk. A pak 20 let absolutně nic. Mě tady ta hrdost, kterou mají třeba Poláci nebo Finové, Litevci, trošku chybí. Takže já se strašně bojím, abych odpověděl konečně na tu otázku, já se strašně bojím toho, že se jako nedokážeme postavit proti tomu bezpříkladnému bezpráví, který se tady dneska děje na nás. Protože, a to je to slovo, co jsme už vyslovili v souvislosti s tou paní učitelkou, ředitelkou, je to strach. Každý má nějaké děti, každý má ještě nějakou touhu svých dalších pár let ještě prožít v nějakém klidu a myslí si, že když bude držet pusu a krok, tak ten klid bude, možná jo, možná ne, v 70. 80. letech to tak šlo. Dneska myslím, že to tak nepůjde, je horší situace, dneska jsou 50. leta. Ano, ano. O tom jsem naprosto přesvědčen. Ale bojím se, že se na to opravdu do toho nedáme a konec konců
Promiňte mi tu ironii, ale 17. listopad organizoval Ústřední výbor svazu mládeže. Já vím. Jo, tak jako teď tím nechci nic říct, jo, ale chci tím říct to, že prostě mnoho lidí, který tam tehdy šlo, tak vědělo, že jde na povolenou akci. Že tím vlastně jakoby nic neriskuje. Taky nic neriskovali. Takže nevím, jsem trošku pesimista, je mi, pane Petře z Prahy, líto, že vám musím takhle odpovědět. Jinak já, pane Žantovský, pro zpestření mám dodnes fotografii z 21. srpna 69, jak mám na zádech dvě ohromná jelita po pendreku, když jsem prolejzal pod špičkama k sobě postavených OTček, a oni nás tam těma pendrekama mlátili jak zvířata. Kdybych tam neměl známou bance, tak bych skončil zřejmě s tom Antonu, co nás tam sbírali. Ale ta moje známa mě viděla, jak jsem tam hnal potom, co mě zmlátili, a za mnou hnali dva ty milicionáři, jeden milicionář, jeden voják, a ona otevřela ty dveře a vtahla mě dovnitř. Takže když už mluvíte o těch jelitech, teda, tak podbočím taky trošku. 20 let později, 21. srpna 89, jsem se ocitl na Václavském náměstí, když byla ta velká demoška, a teď to bude znít, já nechci to snižovat, jo. Já jsem tam nešel být za hrdinu, protože já mám trošku strach z davu, agorafobie. Mm-hmm. Já nemám rád velký srcení lidí a na většinu těch akcí jsem nechodil z tohoto důvodu, ale tam jsem šel a bylo to docela zábavný. Já jsem v té době dělal velmi čerstvě, krátce, v deníku práce na Václavském náměstí v kulturní rubrice, a můj kamarád dělal ve stejné rubrice Lidové demokracie na Karláku. A tak jsme započali den nebo odpoledne konzumací nějakého dobrého vína na tom Karláku. Doplnili jsme do tašek pásobu a s tím, že půjdeme pokračovat v dobrém programu jako na ten Václavák ke mně do redakce. No jenže mezi tím se tam srotili ty lidi. A také jsme tam potkali sestru tady toho mýho kolegy novináře, kterou začal nějaký 19-letý idiot mlátit pendrekem. Oni měli ty kluci strašně rozšířený zorničky. Říkalo se, že jim dávali nějaký posilováky. Je to docela možný. Vypadali, já taky jsem to slyšel, ano. To si vypadalo jako dost šíleně nesvéprávně. A já tehdy, mladý blbec, jsem tomu člověku říkal, jako, nevím, co mě to napadlo, myslel jsem si, že s těma lidma je možný mluvit. Jsem říkal, co blbneš? Teď je to holka. Teď jsme všichni skoro stejně starý, tak co blbneš? No jak přeorientoval svoji pozornost té holky na mě za pár minut a několik desítek obuškových polipků, jsem se ocitl v autobusu, kterým nás odvezli do Zbraslavic u Kutné hory. Tam nás drželi celou noc, vyslíkali a tak dále a tak dále. Takže jako, ano, byly to velmi zvláštní situace, ale opakuju, já myslím, že už tehdy to bylo tak, že většina lidí byla na konci s dechem, jo, v takovém jako až trošku zoufalém stavu. A ještě důležitá věc, strašně důležitá, když se o tom nebavíme, nezapomeníme, že v roce 86 se stal, nebo 85, se stal generálním tajemníkem KSSS, ježišmarja, no prostě ruský komunistický strany, Michail Sergejevič Gorbačov, který byl vnímaný jako velký demokrat a velký realizátor demokratizace toho socialistického systému. On byl ten, který pustil z trezoru všechny ty báječní ruské filmy, muzikanty a všechny ty věci, které byly zakázané za jeho předchůdců, a my jsme ho jako, myslím tím, my jako lidé kolem kulturní fronty v té době velmi obdivovali za tuhletu odvahu, kterou musel vykonat navzdory tomu strašlivě konzervativnímu ústřednímu výboru té partaje v Rusku. A vnímali jsme, že se věci hýbou. To znamená, že když se něco děje v Rusku,
tak se to dřív či později stane i u nás a už to nebude o krvi, už to nebude o kriminálech a o šibenicích. To si myslím, že je strašně důležitá připomínka. Proto jsme na ty Václaváky potom třeba šli, někteří jenom s paškou v tašce, nebo zachraňovat nějakou holku, nebo prostě vykřiknout, jako prostě už běžte do háje, už vás máme plný zuby. To všechno byly legitimní pocity, ale byly hodně usnadněny tím, že v tom Rusku se ty věci začaly hýbat. Kdežto dneska jsme v úplně jiné situaci. Tady se nic nehýbe, nikde v našem nejbližším okolí se nic nehýbe. A pokud, tak horšímu. Tak o co se má dneska nějaký český národ opřít? Já nevidím tu oporu. A my sami o sobě to nedokážeme. Proto já jsem třeba byl velmi, velmi nakloněný tím myšlence revitalizace Vyšehradu. Dokonce i v těch historických, úplně prehistorických hranicích. Možná nevíte a málo se to ví, že Tomáš Masaryk v Americe ještě před podpisem těch Clevelandských dohod prosazoval, aby se při rozdělování rakousko-uherské monarchie zachoval přístup Česka k moři. To znamená, aby se vytvořila republika nikoli jenom Česko-slovenská a ještě s tou takovou tou klobásou dolů najít přes Chorvatsko, až tedy do Dalmácie, což by mělo samozřejmě pro tehdejší ekonomický geopolitický postavení novýho soustátí Československo-chorvatského strašný význam, veliký. No samozřejmě Američani to zakázali, pochopitelně, protože se jim to nehodilo do krámu. To jako by tady někdo byl někdo trošku méně závislý na jejich rozhodování. To nejde, že jo, to platí do dneška. Ale jako tohoto byl úžasný dějný okamžik, který se bohužel nepoved. Ale jako měli jsme tady tu ambici, tu hrdost být někým. Pak se to snižovalo a dneska jsme na tom tak, že jsme obklopeni mocnostma, který se snaží z nás udělat, a to všichni víme, montovnu, skladovnu, spotřebnu atd. No jo, ale co potom? Když si přečtete Johna Graye nebo jiný filozofy z těch posledních 30-20 let, který už reflektují ten nový vývoj geopolitický, západovýchodní a tak dále, tedy i nás se týkající, tak oni vůbec nevědí, jako kam to může jít. Jestliže si z nás někdo udělá takový půdorys odbytiště, tak vlastně zdecimuje totálně naši kreativitu, naši pracovitost, naši kvalifikaci, naše všechno. Tak co budeme? Tak budeme zpátky na stromy. Víte, to mě na tom vlastně nejvíc kazí spánek, že vůbec netuším, kam až tohoto všechno může zajít, protože to všechno má velmi ošklivé kontury. A to ještě předtím, než začal nějaký Majdan nebo nějaká invaze Ruska na Ukrajinu a všechny tyhle ty ošklivosti, které to jenom násobí. Ale ten vývoj už tady cítíme desítky let a vůbec není dobrý. Mám naprosto stejný pocit, ale říkám to úplně jakoby ostřeji, protože my tady už 30 let děláme všechno proto, včetně našich vlád, Čech, aby se z Československa, později z České republiky, stala naprosto nevýznamná kolonie, plně ovládaná svými pány. A děláme to opravdu sami. Bohužel. Máte pravdu. Teď je potřeba se asi zamyslet nad těmi důvody. Zase je potřeba uvažovat v kontextech. Tak když se vezmu kontext roku 90, tak ten byl přece jasně daný. Z jedné strany, i když jsme to tehdy nevěděli, dneska už to víme, ale mnozí to možná tehdy věděli. Z jedné strany byl teda ten americký tlak, slavná návštěva Václava Havla s Polibkem starého Buše na Havlovu počínající lysinu a ta známá fotka ikonická, kde on se tam tváří jako
jako, myslím, pan prezident Havel jako děťátko v náručí maminky, tak to je až k smíchu, bohužel trapnému. A ta tendence amerikanizovat tu Evropu byla tehdy velice silná. Byla provázena tím, že Amerika vyhrála studenou válku, protože opilý Jelcin prodal Rusko za 2 flašky vodky, obrazně řečeno. Ten jim dal, otevřel všechno a Rusko nechal zdevastovat, myslím, ani ne tak ekonomicky, ač to taky samozřejmě tam už moc nebylo z čeho krást, ale stále se ještě dalo, tam je nerostný bohatství obrovský, ale hlavně morálku. Morálně, Rusko, ano. Jo, za 2 flašky vodky. No a to se samozřejmě Americe muselo strašně líbit, protože to mě všechno zadarmo. Pak ty ceny začaly růst po Putinově nástupu dramaticky, protože Putin, já nesleduju jeho ekonomickou politiku a mi v celku jedno. Rusko vždycky mělo trošku specifický vnitropolitický charakter, ale co vím od přátel z Ruska, tak vím, všichni, i ty, co ho mají rádi, i ty, co ho nemají rádi, tak se shodnou na jedné věci, a to je hrozně důležitý. Ten člověk se zapsal do dějin tím, že vrátil Rusům sebevědomí. Ano. Vrátil jim sebedůvěru a smysl pro nějakou národní identitu. To, co přesně Jelcin vyprodal za ty 2 flašky vodky. A to je hrozně důležitý. A to musí Americe vadit, protože s takovým partnerem se potom těžko bojuje. Na tom si vylámal zuby stejně tak Napoleon jako Hitler. Jestliže tady zahřelo 26 milionů Rusů za druhé světové války, to bylo absolutně největší počet ze všech zúčastněných národů, tak to nebylo, protože by ti Rusové byli nějaký dementní fanatici, kteří by neznali cenu života. Ale právě proto, že znali cenu života toho budoucího, po kraji bojujou. A to je něco, s čím nějaký Američan si neumí poradit, protože pro něj jeho obzor jsou ty 4 krávy někde na pastvině, anebo nějaký burzovní čísla tamhle na Wall Street, až to vemu z toho či onoho sociálního pohledu, ale v zásadě to není národ, který by měl historický nadhled. Jedna moje známá kdysi ještě za komunistů říkávala, že oni jsou ty 2 země nebo ty 2 národy si v něčem podobný. Nejenom v té megalomaničnosti, kterou mají obě 2, ale jsou, ta megalomaničnost je dána trošku něčím jiným. Ona říká, Amerika je národ v pubertě. Má obrovský ambice, obrovský oči, myslí si, že všechno zvládne, přitom ještě nic neumí. Rusové jsou národ před penzí. Strašně moc toho zvládli, strašně moc toho zažili, ale už to přestávají být schopní koordinovat nějakou racionální, konstruktivní a do budoucna jdoucí technikou. To já myslím, že je velice přesný postřeh, který se jakoby podařilo kolem toho roku 2000 tomu Putinovi trošku přetrhnout a vůbec netuším, jaký to může mít další vývoj. Fakt je ten, že to, co jste říkal vy, že my tady sloužíme, no tak sloužíme, protože jsme pitomí s prominutím. My vůbec nejsme, a já to nechápu, my nejsme a naše politické reprezentace zřejmě teda od někud motivovaný, já nechci konspirovat, tak jako my nejsme schopni prodat naši geopolitiku. Teď my jsme nejdůležitější země v Evropě. Hergot, my jsme to srdce Evropy, jak se tak politicky říká, a my to neumíme prodat. My neumíme prodat to, jak jsme strašně důležití, že jsme v tom nárazníkovém pásmu mezi Západem a Východem. Ani Slováci to neuměli prodat. Slováci se prodali za 2 flinty, za 2 letadýlka na stojáč. A je mi to strašně líto, že k tomu došlo. Ale dobrá, tak Slováci se rozhodují o svém životě sami. Ale my neumíme prodat to, že bez nás se v té Evropě celkem by nemuselo, ne že nestane, že by se nemuselo nic odehrát. Jenže ono se odehraje, protože my se pokloníme a vlezeme do útrop
jedné či druhé světové straně, jak už to tak v dějinách vždycky bylo. A je mi to smutné. Mně taky. Mám tady hezkou SMS-ku. Dobrý večer, pánové, velice příjemný pořad a veliké poděkování vám obou od Michala 62. Pane Michale, děkujem. Taky děkuju panu Michalu 62. Jestli 62 je ročník narození, tak jsme stejně starý. Jestli je to věk, tak jste o 2 roky starší, já to budu mít za 14 dní, když to dopadne. Já to mám hezky, víte, namalovaný. 13. května, pokud mě paměť neklame, se narodila Marie Terezie, 14. května Karel IV., 15. května já, 16. května Pepa Nos. Jo, takhle bych mohl pokračovat. Trošku nám to teda kazí ten Topolánek, ten je jaký 15.5., no ale dobrá, tak berme ho jako výjimku z pravidla. Ale ty nejdůležitější lidi jsou ten květen. Takže mi připijte. Tak vám připijeme. Ano, připijeme. Další SMS. Dobrý večer, pane Kapale a pane Žantovský. Co říkáte na to, že od 11.4.2022 na našich vysílačích vysílá ukrajinská televize a rádio, přitom po rozdělení Československa se slovenština z médií skoro vytratila? Děkuji za odpověď, ptá se Tomáš z Vysočiny. To je strašně dobrá otázka. Já jsem se vyděsil, je to asi tak týden, možná 10 dnů zpátky, když jsem jako každý ráno otevřel usnídaně telefon a abych načerpal první informace z portálu a zkoukl jsem na seznam.cz a zjistil jsem, že oni zavedli ukrajinské zpravodajství. Tak jsem si říkal, sakra, kde to jsme? Nic pro boha proti Ukrajincům. Proč tam není? A teď pátnu schválně madagaskarský zpravodajství. Nebo sudánský. Teď Sudán je země, která je pronásledovaná strašnýma válkama, neštěstíma. Tam bychom měli investovat maximum svý solidarity a svých pomocných sil. Nebo Jemen. Nebo Rwanda, nebo cokoliv takového. Proč máme ukrajinské zpravodajství? Proč nemáme sudánské? No tak samozřejmě to je naivní otázka, takhle postavená, my všichni víme, vy to víte, já to vím, naši posluchači to vědí, proč to je, protože je to politický požadavek doby. Ano. Mimochodem není, myslím, už dlouho, pár dnů, dejme tomu řádově, žádným velkým tajemstvím, že se velmi intenzivně jedná o uskutečnění budoucího. Tady samozřejmě víme, že celý konflikt mezi Ruskem a Spojenými státy o Ukrajinu, nebo mezi Spojenými státy a Ruskem o Ukrajinu, aby byl přesnější. Takže není o ničem jiným, než o novém dělení světa nebo Evropy. Poslední dělení proběhlo po druhé světové válce. Teď se schyluje k novému dělení. Víme, že v roce 89 na schůzce v Reykjavíku a na Maltě se zaručili Spojené státy Gorbačovovi, bohužel nepísemně, že nebudou posouvat hranice svých vojenských a jiných struktur jaksi za tu demarkační linii danou východně západní hranici Ukrajiny. Díky tomu Ukrajina dostala samostatnost v roce 1991, takže to všechno známe, ty věci. A teď najednou se jedná o tom, že bude ustanovená pravděpodobně historicky poměrně brzkém okamžiku Konfederace Polsko-Ukrajinská. Bacha, to je velký problém. To je. Poláci mají 35 milionů obyvatel, Ukrajinci mají 40 a něco. A v tu chvíli dávají skoro 80. A to je to, co mají Němci. Jestliže dojde ke konfederaci, nebude to federace, nebude to unitární stát, nebudou mít jednoho prezidenta, jeden parlament a teda, ale bude to jakési konfederativní, ale smluvně velmi pevně uspořádané společenství, tak bude mít v té Evropské unii strašně silné postavení.
A kdo může mít zájem na tomhletom vývoji? No pouze Spojené státy, protože oni financují Polsko, oni financují Ukrajinu, oni dělají všechny aktivity, které s tím souvisí. Mají k tomu přibýt dokonce prý i ty tři pobaltské státy. Litva, Lotyšsko, Estonsko. To je velmi silný blok, který by pochopitelně byl docela snadnou příčinou k vyrušení Evropské unie, tak jak ji známe dneska. Ne, že by jí byla velká škoda, prosím, to vůbec já nepláču, ale v tu chvíli, kdy Amerika skrze tyto svá tykadla naruší ekonomiku Evropské unie, tak ji v podstatě zničí, jej zruší de facto a ovládne. To znamená, že veškerý export, veškerá ekonomika, veškerá kultura, to všechno, co tady máme z Ameriky dnes, tak bude mít ještě jako vypustil nějaký násobek na 50., na 150., co já vím. A jako my si tady můžeme jen tak jako potom hrát možná piškorky. A to je tak všechno, na co budeme mít asi pravomoc. Dneska už toho té pravomoci mnoho není, jak víme, z Evropské unie, ale ve chvíli, kdy by se povedlo tohleto, to je ďábelský trilek, to je geniální strategická myšlenka, tak v tu chvíli máme problém. A teď si do toho vemte ještě strategický zapojení Turecka, dalších 80 milionů. A to už je členem NATO. Jo? Proto je takovej odpor proti tomu Turecko vzít do Evropské unie, protože si to ty Němci a Francouzi velice dobře uvědomují. To, že odešla Británie z unie, není náhoda, to není spontánní jev, že by prostě Britové povstali, jak jeden Brit a jedna Britka vylezli na náměstí k parlamentu a řekli, nechceme být v Evropské unii. Ba ne, tam mnoha chytrým hlavám došlo, že Evropská unie jde do háje z vnitřních problémů, protože se byrokratizuje, a z vnějších problémů, protože je atakována silou Spojených států. Spojené státy dělají jednu jedinou velkou chybu a je hodně velká. Vůbec nedocenujou BRICS. Vůbec nedocenujou sílu Číny, Indie, Indonésie, Jižní Afriky a Brazílie. To je obrovský moloch, který když se dá do pohybu, tak to bude jako ten golem v tom slavném českém filmu. No a nejenom to. Ono se k tomu BRICSu chce připojit ještě Argentina, latinskoamerické země. A když jsem viděl takovou mapku, kde si na nějakém internetovém portálu, tak v podstatě tady by zbyla osamocená Severní Amerika a západní část Evropy, když počítám, že by tady vznikla konkurence Evropské unie, a to je ta konfederace, jak jste říkal. Takže ono by to bylo opravdu i pro ty Spojené státy dost obtížné. Navíc, když Rusko, Čína a Indie drží v současné době, jak jsem se dočetl, většinu zásob zlata. No nejen. Tady se moc neví, ale je to docela zásadní věc. Čína drží velkou část ukrajinské černozemě. Čili v čínským zájmu je osít. Ve chvíli, kdy neoseje pole Ukrajina, tak vyhladoví Afrika. Ano. A když bude hladovět Afrika, která je závislá na tomhletom obilí, no tak v tu chvíli kam půjdou Afričani? No do Evropy. A jsme v dalším spletenci různých migračních kataklizmat, až se mi to snad ani nechce říkat, jo. Co všechno nás může čekat. Já jsem tohleto četl, už tohleto vyjádřil prezident, nebo nějaký Nigérie, nebo kdo, protože říkal, že největší dovozce obilí do Afriky je Ruská federace. Ukrajina, že dováží spíš do Evropy. A jestliže tam kvůli sankcím Ruská federace nebude dovážet do Afriky obilí, tak tam do 3 měsíců je hladomor a přijde do Evropy žádosti o jídlo 50 až 60 milionů lidí, které nikdo nezastaví. A já si to taky neumím představit. No a bohužel všechny tyhle ty věci jsou, teď to bude vypadat hrozně hloupě, když
jsme byli mladí, tak jsme se tomu smáli, jak nám říkali na těch různých marxismech, leninismech, ten nenasytný kapitál. Ale ono to tak je. Je to tak, bohužel. Kapitál. Blbě se mi to říká, ale je to tak. Nemám pro to lepší výraz. Je to tak. Pane Žantovský, máme po 9. hodině. Já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělal čas. Jak psal pan Michal 62, bylo to příjemné povídání. A protože jsme si povídali i o Karlu Krylovi, tak vám i vážení přátelé, vám všem našim posluchačům na závěr dnešního pořadu, než předá vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia, tak zahrajeme ještě písničku od Karla Kryla Demokracie, protože on ji psal přesně na určitou dobu a na určité lidi. Tak děkuju, pane Kapale, děkuju našim posluchačkám, posluchačům, ať už to poslouchali živě, nebo si to vyslechnou na stránkách Svobodného rádia v repríze, a těším se zase někde naslyšenou. Já vás zase určitě oslovím, pane doktore. Takže díky moc, ať se vám vaše práce daří a hlavně hodně zdraví. Děkuju nápodobně. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s mediálním expertem Petrem Žantovským. No a já už se s vámi dnes loučím, zítra mám volno, uslyšíme se až v neděli 18 hodin. Přeji vám příjemné poslouchání dalších pořadů Svobodného rádia a ode mě ze studia už dobrou noc.